Musím se s tebou rozumně dohodnout, nechcem, aby v tom bylo něco osobné. Rozvod je vždy osobný. Těžko se to vysvětluje, takže jsem poprosil někoho, kdo ti to vysvětlí. Ty čo tu robíš? Upokoj se, Natalie, všetko je inak, ako si myslíš. Váš panelák. Už dnes o 20:30 na Jojke.